Takže ojky, kniha Obrazy z pravěku země české je malinká knížka, která se dá přečíst do hodinky. Je to zajímavý pohled na to, jak lidé na začátku minulého století nahlíželi na vznik naší planety, na vývoj živočichů, rostlinstva až po člověka. My se zde ocitáme úplně na začátku naší planety, kdy tedy docházelo k vzniku té planety vůbec jako takové. A kromě popisu několika skutečností, které se určitě odehrály v té době, tak je zde také napsáno, že naše planeta potom byla v určité fázi nafouknutá jako balón a pak došlo ke zcvrkávání, jako když usychá jablko, a tím pádem došlo k zvrásnění, tak to samozřejmě už je dávno překonané. A potom velice spisovatel si oblíbil bouře. Bouře magnetické v uvozovkách, bouře na moři, bouře, které způsobovaly sopky, které způsobovaly zemětřesení. Takže ty zde popisuje velice barvitě. Vývoj živočichů na Zemi je velice rychlý. Od červů přes trilobity ryby, které později se proměnily v obojživelníky, ti vyšli na souš, tam vznikly z nich ještěři, později velcí dinosauři, potom létající dinosauři alias pterodaktylové, a ti později přešli v archeopterixe. Všechno se to zmenšilo, všechno se to změnilo a vznikly savci a přichází člověk, který nejprve neumí nic a postupem času se propracuje až k pravěkému umění a v podstatě vznikem klasického člověka. Ta knížka končí. Knížka je doprovázena poměrně hezkými obrázky, já mám tyhle ty ilustrace rád, samozřejmě není to Burian a stejně tak kniha není ani Štorch, ani Augusta, ani Selner, ani nic podobného, ačkoliv i ti dospisovatelé už jsou překonáni, ale je to poměrně hezký se podívat na to, jak ty naše, řekněme, praprababičky nebo prababičky při nejhorším se měli šanci literaturou vzdělávat ve vývoji lidstva. Možná, že to bylo používáno i jako nějaká učební pomůcka, to samozřejmě nevím, to nemůžu tvrdit. Každopádně ten pohled je opravdu strašně zajímavý. Je to opravdu velice v kostce. Tam i rostliny jsou samozřejmě obrovské, cykasy, obrovské přesličky plavuně, jak my samozřejmě známe. Potom je tam i vývoj uhlí, vývoj hnědého uhlí, který samozřejmě u nás převažovalo v pánvě mosteckým důlemi a tak dále. Takže trošku přehled o tom si ty děti udělat mohly, ale určitě ne takový, aby se s tím mohli třeba případně v současné době prezentovat lidé, kteří by si tuto knížku přečetli. Ale doporučuji, že ale.